Ahoj děti. Tak nacházíme se na opakovací stránce plný červený obdelník a zakončíme ji třetím cvičením. Opakovací stránka. Tak se do toho puste. Přerušte si video. No až to budete mít hotové, tak se sejdeme k porovnání řešení. Tak máte. Určitě jste na začátku si přečetli zadání. Počítej a napiš. Ale možná, že to ještě, tyhle ty pyramidy, ne, tyhle ty stavby, ještě tomu tolik nerozumíte, tak si to zkusíme vypočítat trošku podrobněji. Tak, jak to počítáme? Máme tady nějaké cihličky a musíme stavět jednotlivá patra. Abych postavil, nebo abych zjistil, co mám napsat sem, do této cihličky, musím se podívat, kam vedou tyhle ty dvě čárky. Jedna a jedna. Takže dám dohromady. No a jedna a jedna rovná se dvě a já tam dám takhle dvojku. Vezmu si jinou pastelku. Tady mě zajímá tahle cihlička. Podívám se na ty ručičky a teďka dávám dohromady tyhle ty dvě cihly. Tak, spočítám. 1 a 0 rovná se 1. A ještě se podíváme tady. Zajímá nás tahle cihlička. A tam k ní vedou tyhle ty ručičky a ty dávají dohromady. Tyhle ty dvě cihly, 0 a 1, rovná se 1. Tak já si to tady progumuju. Půjdeme zase opatrovíš. Tak, teď mě zajímá tady ta cihla. Podívám se, kam vedou ty ručičky. Takže já budu dávat dohromady tyhle dvě cihly. Dvě a jedna rovná se tři. Tak, šup tam trojka. Změním pastelku. Zajímá mě tahle ta cihlička. Podívám se na ručičky. Dám dohromady tyhle dvě cihly. Dá dohromady znamená sečíst. Jedna a jedna rovná se dvě. No a aby to nebylo tady velká změť, tak to zase progumuju. No a jsme úplně nahoře. Takže tady mě pomůžou tyhle dvě cihličky, které sečtu. Tři a dvě rovná se pět. Výborně, tak gumujem. No a tady už nebudeme malovat. Tak chceme tady tu cihličku zaplnit. 1 a 0 rovná se 1. Tuhle 0 a 0 rovná se 0. Tuhle 0 a 1 rovná se 1. Jdeme opatrovíš. Sem. 1 a 0 rovná se 1. Sem 0 a 1 rovná se 1 a sem 1 a 1 rovná se 2. Jo? Svítíme zeleně. Tak doufám, že jste pyramidy vyřešili stejně dobře jako já.